samozřejmě nejzajímavějším tématem byly devizové intervence, kde vlastně bylo zdůrazněno opět, a vlastně to jsme i očekávali, že tím dalším nástrojem, který je možné použít po snížení sazeb na nulu, jsou devizové intervence. Samozřejmě tím naším argumentem, který používáme proti devizovým intervencím, je skutečnost, že v případě, že by skutečně došlo k devizovým intervencím, tak slabší koruna zvýší dovozní ceny, zvýší inflaci, a to znamená poškodí reálný růst potřeby domácností. Na to vlastně bankovní rada reagovala, že v případě, že by tady byly silné deflační očekávání, to znamená, že by inflace klesala, a kdyby očekávali pokles inflace nebo respektive cen, tak by skutečně v té situaci intervenci byly účinné. Nicméně my nejsme v této situaci, dokonce i prognóza České národní banky říká, že s 90% pravděpodobností inflace se nedostane pod nulu, to znamená, je skutečně z pohledu i České národní banky téměř vyloučené, že by se inflace dostala do teritoria, kdyby intervence byly použitelné a užitečné. Proto vlastně Česká národní banka víceméně potvrdila náš názor, který držíme již delší dobu. To znamená, že nečekáme intervence, intervence nebudou, nejsou potřeba v této situaci. Držíme naši prognozu kurzu pro letošní rok mezi 25 a 25,50 korun za euro. Samozřejmě, že s tím, jak teďka trh dostane velmi silný signál, že intervence jsou téměř vyloučené, tak je možné samozřejmě s tím, jak někteří spekulanti budou uzavírat své pozice, kde spekulovali na oslabení kurzu koruny, aby koruna mohla krátkodobě posílit.